do Víru rekonstrukce. A to krásné prastaré hospody vonící generacemi předků. Protože bez hospody je vesnice jak hraboška bez země. Auva, já už jedu, počkejte na mě. Dnes míříme do údolí podél toku řeky Svratky, které je ze dvou stran obklopeno strmými svahy. Tok řeky přehradila v 50. letech minulého století svou mohutnou, téměř 80 metrů vysokou hrází Vírská údolní nádrž. Vystavěním hráze vzniklo jezero o rozloze 230,5 hektaru. Vírská přehrada si vynutila vystěhování 143 obyvatel Chudobína a 105 občanů z části Korouhvice. Voda se ale naštěstí vyhnula vesnici s příznačným názvem Vír. V domě s číslem popisným 6 se ještě před 60 lety čepovalo pivo a hráli v něm ochotníci. Dnes tady odvážná a svérázná mladá žena paní Dana hledá otisky, které tu zanechaly předešlé generace. Dobrý den. Dobrý den, vítejte u Fialu. Tady nám ale asi dneska u Fialu nic nenalejou, jak to tak vypadá. No, možná, ale v hospodě rozhodně ne. Takže bychom se přece jenom podívali, jestli se někde něco nenajde. Pojďte dál. Jak je stará chalupa, ta nejstarší část, která se dochovala? Býval to původně selský grunt a konštáti, kteří měli tohleto panství a Vír ve svém panství, tak někdy před rokem 1663 z tohohle gruntu udělali hospodu, takže ty základy domu jsou skutečně někde kolem té poloviny 17. století. A už v té době tu hospodu vlastnili vaši předkové? Pravděpodobně ano, já první zmínky, co jsem našla, tak byly 1762, mám smlouvu, kdy Fialovi tuhletu hospodu už od Kunštátu koupili, je pravděpodobný, že předtím už ji měli v pronájmu, ale od toho roku 1762 už tady Fialovi jsou. Jak vy jste se z Čech dostala tady do Víru a rozhodla se rekonstruovat hospodu, která patřila vlastně předkům vašeho muže? Já jsem se do téhle rodiny přivdala a někdy v roce 2003 jsem přišla tedy do Víru a do té chalupy jsem se okamžitě zamilovala, protože má svůj půvab, má svoji historii. Ten život toho rodu je tady vidět v každém kameni, všude. Do té chalupy jsem se zamilovala, prostě je to můj osud, strašně se mi tady líbí, cítím se tady dobře, ve Víru se mi líbí, příroda je tady nádherná, jsou tady milí lidi, takže sem patřím, tady je můj domov. Mít domov v hospodě, co by za to dal ten let's kdo se ví? Dneska je nejrušněji v největší přízemní místnosti v bývalém šenku. Nesedí tady hosté ani štamgasti, ale začínají tady pracovat kamnáři. V šenku nebývala kamna za provozu hospody, tam bývaly malý petry, ve kterých se topilo. Před 20 lety jsme tam nechali postavit kachlový kamna, který ale nebyly postavený příliš kvalitně, takže jsme se rozhodli je zbourat a postavit tam nový kamna, mnohem větší, s pecí na ležení a trošku ten prostor z útulnic a z kamen udělat dominantu celé té místnosti. Jujda, to je luxus. Šláv, truňk a šup na vyhřátou pec. Některý lidi hned umí žít. Takhle si paní Dana vysněla ta svoje kamna? Tohle je dělaný podle té její předlohy, takže vlastně jsme na tom neměnili nic, pouze jsme dořešili nějak kachle, výrobce, barvu, tvar, kování, to nesouhlasí, protože tohle kování nemám, tady bude nějaká patina. Vy tady ten spodní prostor vyzdíváte z cihel, i ten prostor za kamny, to všechno bude z obyčejných cihel? To bude z obyčejných cihel, ale může to být z čehokoliv v podstatě. No, jenom nějaký nehořlavý materiál to musí být, ale ty cihly nám to ještě chvíli podrží, no, to teplo. Já jsem slyšela, že je to velký kumšt postavit taková kamna s tím spacím prostorem, že někdo tam má buď moc velké horko, nebo že mu to tam zase nehřeje. Je to takový problém postavit ta kamna s tím spacím prostorem? Musí se to odzkoušet, protože podmínky jsou všude jinak. Jo. Každý barák je jiný, každý komín je jiný. Musí se to odzkoušet v podstatě, jo. Čili postaví se hruba, odzkoušíme to, buď zesílíme tu vrstvu, nebo ubereme. No. Takže vy si postavíte ten korpus, pak si tam zkusíte lehnout, jestli je vám tam horko nebo zima, a pak to doladíte. Nevím, jestli tam budu ležet já, no, ale někdo by měl. Taková zatěžkávací zkouška musí proběhnout. Neříkejte, že ve Víru není žádnej hloupej Honza. Jedině, že by zmizel ve Víru dějin, třeba do parlamentu. To by bylo kámen.
Než se kamnáři dopracují k místu naležení, my se jdeme s paní Danou podívat na další, hodně zajímavá místa ve zdejší chalupě. Tahle chodba se jmenuje Hulík. Proč? Tak se tomu prostě říká, mě to taky překvapilo, když jsem slyšela, že v Hulíku je tohle, v Hulíku je tamto, prostě je to Hulík, je to průchod, býval to průchod mezi domy, v tomhle případě je zastřešený. A z tohoto Hulíku se vchází do jedné hodně zvláštní místnosti této chalupy. Vchází se do lednice, prochází se vlastně 1,70 m širokou kamennou zdí a skladoval se tam led, skladovaly se bloky ledu, které se v únoru nalámaly na svratce, okýnkem, který je těsně pod krovem, se vhazovaly dolů a vydrželi plnit svůj účel až do konce srpna, kdy si i ostatní řezníci z okolí a hospodští tady brávali led na chlazení piva a masa. Paní Dano, vy jste si vymyslela nejen hodně zvláštní kamna, ale i hodně zvláštní podloží. My jsme zvažovali, co okolo těch kamen dát. Samozřejmě normálně se dává dlažba a tak, ale my tím, že ty kamna chceme mít takový trošku křivý a přidat jim tu patinu, tak jsme se rozhodli, že ten podklad pro ty kamna vydláždíme z placatých kamenů, že to ty kamna jako podtrhne. Může být takové podloží pro taková velká kamna? No to je úplně ideální. Pod náma není žádný sklep, takže to udrží cokoliv tohle. Vy totiž jste ten základ začali stavět z obyčejných oklepávaných cihel, protože prý nechcete mít rovná ta kamna. Kdyby to bylo vyzděný z sitongu nebo z jiných stavebních materiálů, bylo by to jako když třelí a my ty kamna prostě, tady v chalupě je všechno křivý, tak ať jsou křivý kamna. A nevadí to potom zase jako základ pro ta kamna, protože kachle jsou rovné a tady toto třeba bude trošku křivé. To nebude vadit? Vršek srovnáme pod kachle, takže ty budou perfektně rovný. Tam už to nevadí ničemu. Už to nevadí, to se postaráme. Vy byste i ty kachle chtěla trošku křivé. Kdyby mohly být, ale s tím asi nic neudělám, to bych si ty kachle musela udělat sama. Za jak dlouho ta kamna postavíte? Za jak dlouho? No, to je otázka, no. Já to typuju tak 10 dnů. Za 10 dnů už se může topit, kdyby na věc přišlo. Jo, může. No ono se bude muset topit, protože já jsem slyšela, že vy prý si musíte vyzkoušet, jestli vám tam bude dost teplo, nebo naopak, jestli vám tam není zima. Takže proběhne taková zatěžkávací zkouška a vy to potom doladíte na míru vlastně. Strašně se na tu zkoušku těším a ráda ji podstoupím. Rekonstrukci chalupy pojala paní Dana opravdu důkladně a hlavně pracuje se na všech frontách, tedy uvnitř i venku. Během 2 týdnů, než kamnáři dokončí stavbu kamen, by měla být hotová částečně i nová fasáda. Vy jste starou omítku museli úplně otlouct, ta fasáda už nešla vůbec zachránit ani kousek? Tak zachránili jsme pouze římsu, tak ta není namáhána tak povětrnostními vlivy, jak celková fasáda. Teď už jste ve fázi, kdy se to začíná trošku rýsovat, ale tam na konci, tam jste kousek nechali, to byl záměr? No tak když jsme tu fasádu otloukli, tak vlastně jsme zjistili, že ta hospodářská část je vyzděná z kamene. Je to část, která je nejblíž k silnici, což je poměrně namáhaná část sněhem. Takže jsme si řekli, že se to akorát vyspáruje, necháme to zdivo obnažené. A ve zbytku části už je zdivo z cihel, takže tam jsme udělali normálně fasádu. Teď se to nachází ve stádiu takovém, že hozená jádrová omítka, na kterou přijde později štůk. A jak vidíte zde, vytváříme tady něco takového, jako jsou zdobné šambrány kolem oken s dominantním klenákem. Šambrány tady ale nebyly v minulosti. Nebyly. Původní záměr už od začátku byl, že té fasádě dodáme trošku šmrnc v rámci regionálního stylu. Když se můžete podívat tady ve okolí, tak jsou ty domy tady zdobené, zejména římsou a zdobnými šambránami právě s dominantním klenákem. To by ale nebyla Dana, aby si na klenák, v tomto případě ozdobný prvek v šambráně, nevymyslela nějakou specialitu. Pozvala výtvarnici, kamarádku Romanu, která jí její nápad pomůže realizovat. Tady to vypadá spíš, jako kdyby se mělo vařit, nebo péct cukrový váleček, olej, lžičky, ale nebudeme ani péct, ani vařit. Ne, budeme odlívat číslice do klenáku, na který se nalepí letopočty, které jsou zlomový pro chalupu. Které letopočty jsou zlomové pro tuto chalupu? No, rok 1663, kdy jsem našla první zmínku o chalupě. Dobře. Tak, malá nápověda. Tak, 1663. To je první zmínka o chalupě, 1762, to je, kdy mám doložené, že jsem Fialovi skutečně přišli a tu chalupu vlastnili.
1953 je rok, kdy byla hospoda zavřená a rok 2009, letošní rok, kdy tady probíhá ta velká rekonstrukce, takže to je určitě zlom. A to je velký závazek, protože když už tam dáte letopočet 2009, to znamená, že letos musí být bezpodmínečně hotovo. Ano, ano, věřím, že to dotáhneme, že se to zvládne. Takže proto to vlastně děláte. Jo, kvůli těm letopočtům. Samozřejmě. Romano, vy si tady děláte takovou improvizovanou formu na sádru? Říkám to dobře? Na sádru, na odlitek ze sádry budu si vytvářet takzvané kopyto z hlíny, pak zalijeme sádrou, vylijeme sádrou, no uvidíme. Tak tady to všechno začalo. Tady to všechno začalo, tohle je genius loci tohohle domu, protože to jsou dlaně nebo obtisky dlaní našich prapředků z přelomu 19. a 20. století, pravděpodobně z doby, kdy chalupa prošla nějakou výraznější rekonstrukcí. V té době se stavěla lednice i štůček, domeček nahoře a prapředci asi prostě k té chalupě měli tak hluboký vztah, že pojali touhu se tady zvětšnit. Komu ty dlaně patřily? To jsou dlaně Antonína a Marie. Tahle je. Tohle je Marie a tamhle je Antonín. Vy jste tady obtiskli i své dlaně. Řekli jsme si, že na to máme právo, když jsme se pustili do takové rekonstrukce, tak se tady zvětšnit taky a i svoje dlaně nejenom prací, ale i jaksi hmatatelně obtisknout. A čí jsou ty dlaně? Ty dlaně jsou mého muže, babičky a moje. Když už rekonstruujeme bývalý hostinec u Fialů, bylo by stylové říci si něco o fialkách. Ty jsme ale v tuto roční dobu hledali ve Víru marně. Kousek od obce v nedalekém Chlebském se ale evidentně daří bledulím. Tuhle raritu můžete vidět jen jednou za rok. Vždy z jara se údolí zdejšího potoka promění v přírodní unikát, kdy tu kvetou 10 000 bledulí. I proto je oblast už téměř 60 let přírodní rezervací a od roku 2005 je dokonce chráněná i v rámci Evropy. I z Romany už je bledule, no koukněte tak. Dano, vy jste tady Romanu teď zavřeli do takové kopky. Víte, že tam je dneska krásně venku? Netuším, jak je venku. Pár čísliček. A co to dá práce? Ona chuděra ani fakt nevyšla před chalupu. Celou dobu tady sedí. Je to opravdu takhle náročné, Romano? Pro mě ano. Já jsem netušila, že to bude tak strašně složitý a Romanka, že bude tak strašně důsledná, ale vypadá, ten výsledek je úžasný. Právě, že ten výsledek je úžasný. Můžete popsat, jak jste to opravdu od počátku dělala? Tak nejdřív jsem si udělala takovou ohrádku na této polystyrенové desce, protože je hladoučka a je měkká, takže se tam dá výborně udělat taková stěna, nejlépe z nějakého tvrdšího kartonu. Položila jsem si do ní svůj model, který právě dělám z té keramické hlíny, takže to číslo. A zalila jsem sádrou. Sádrou trošku obarvenou. Proč se musí ta sádra Protože obarvit? až budeme dělat odlitek, tak aby se odlišily ty dvě barevnosti a snáze jsme viděli, kde je odlitek a kde je forma. A když jsme potom dostali formu z toho, tak jsme museli formu vymastit a vylít odlitek. Pak odsekat a toto je výsledná práce. Přestože je to pracné, tak zase ale každé to číslo je originální. To k té chalupě patří, my se tady snažíme tvořit originály. Já jsem ráda, že Romanka na to kývla, že tohle to mě pomůže udělat, protože sem to prostě patří. Klenáky začínáme zdobit odzadu. Ten poslední má místo číslic jen 4 tečky, protože aspoň jeden zlomový letopočet chalupu určitě ještě někdy čeká. Číslice se stejně jako teď tečky jednoduše vsadí do čerstvé malty a nechají se zaschnout. Tu povrchovou úpravu, která je teď poměrně nevzhledná, zabrousíme a celý klenák se přeštukuje pouze štukovým mlíkem nebo řídkým štukem, tak aby zůstala ta plastičnost těch číslíček a tady těch teček. Na to, až bývalý hostinec u Fialů získá zase svou někdejší krásu, se těší i paní Libuška, maminka Danina manžela, která ve zdejší chalupě prožila dětství. Vy jste tady žila do 70. let, přesto už si tuhle chalupu jako hospodu u Fialů nepamatujete. Nepamatuju, protože byla zavřena, když mě byly 2 roky. A co tady potom bylo? Potom jsem umístili prodejnu mléka a ta tu fungovala několik let. Vyprávěla vám třeba někdy maminka, jak to fungovalo, když tady ještě byla hospoda?
No něco málo se zmiňovala, stěžovala si třeba, když se stavěla přehrada, že zde byli Cikáni, Maďaři, no všeho chuť a lidstva a že tam bylo někdy hodně rušno. Maminka roznášela normálně pití, fungovala jako hospodská? Spolu se svou maminkou to hlavně táhli, protože její bratr se učil číšníkem, tak než se vyučil, tak to dělali spolu s maminkou, protože děda hospodařil. Když vám maminka vyprávěla, jaké to bylo za starých časů, vzpomněla někdy, že tady hráli ochotníci třeba v hospodě? Vzpomínala, že do toho šenku se vešli jak diváci, tak ochotníci, i opona se tam vešla. A byly tady ochotnické spolky třeba 2 a na just si udělali, hráli divadlo v jeden večer u nás a v jiné hospodě. Takže to bylo takový zajímavý, kolik lidí přijde, ale návštěvnost, že byla vždycky velká. Jste ráda, že se ta chalupa dneska po čase zase vrací ke svému původnímu stavu? No určitě, hlavně jsou pyšná, jak mám šikovný děti. Z toho dojata, že zase chalupa u Fialů ožila. Teď už je ve Víru ochotnický soubor jenom jeden a shodou okolností má právě dnes večer představení. Bohužel ne v šenku u Fialů, ale v místním kulturním domě. Dnes večer máte premiéru, jak se jmenuje hra, kterou dáváte? Jmenuje se Taková ženská na krku. A vy tam, předpokládám, nebudete co by starosta, koho hrajete? Hrají tam drobnější roli sluhy Ferména. Jakou tradici mají ochotníci ve Víru? Tak ta tradice sahá hodně daleko, protože loni jsme oslavili 100leté výročí. Vy hrajete tady v kulturním domě. Nechtěli byste si zahrát někdy třeba, tak jak to bývalo kdysi v bývalém hostinci u Fialů? No, tak pokud dostaneme pozvání, pokud se tam najdou prostory pro to divadlo, tak určitě ano. Neuplynul ani měsíc, fasáda je hotová, klenáky i se všemi letopočty na svém místě, dokonce i muškáty na oknech, to je neuvěřitelné. Ale je tady ještě míchačka, takže uvnitř se určitě ještě něco děje. Já budu hledat paní Danu. Dobrý den. Dobrý den, vítejte u Fialů. Já se dívám, že ťukám na nové dveře. Nové dveře už jsou hotové, zaplať pánbu, dopadlo to dobře, je to replika těch původních a tentokrát z dubu tedy. A můžu těmi novými dveřmi vstoupit. Já jsem slyšela, že kamna už jsou téměř hotová. Zavřete oči, já vás tam dovedu. Tak to je super teda. Už se tam může topit? Ne, ještě ne. Teďka jdeme spárovat. Potom se musí udělat finále, vápno hodit nahoru ještě a dodělat dřeva. V podstatě je to hotový. Já se dívám, paní Dano, to je určitě vaše práce. To asi nejsou zapomenuté hrnečky, které se tady při omítání nějakým způsobem zatoulaly. Ne, ta ouška jsme našli, to jsou úlomky kameninových hrnců, to se našlo tady v podlaze, když jsme vyváželi tu hlínu. Hrneček jsme našli na půdě v plevách a kliky prostě byly taky na půdě. A všechno to má svůj význam, není to jenom vzpomínka, ale kliky budou jako věšáčky na utěrky, do hrnečku se budou dávat vařečky a na ta ouška se taky určitě něco pověsí. A na to jsem čekal. To je lidský zázrak, tyhle ty dokončovací serepeťandy. Ale tady koukám, je nějaká ještě prohlubeň. To jste tam zapomněli něco dodělat, anebo to je tam schválně? Ne, to je tak, když je mistr svého řemesla a skutečně u své práce přemýšlí a přemýšlí i za ty uživatele budoucí. To odskočení je tam proto, aby kuchařka, která bude stát u plotny, se na tu plotnu nemusela nadklánět a měla si kam dát špičky a u plotny se jí stálo pohodlně. Vy už jste snad někdy vařil. Zásadně nevařím. Nevaříte, ale nápady máte báječné. Určitě jste to odkoukal. To nejsou moje nápady, to je stará věc, tohle.
Vy jste se, Dano, těšila, až si tam budete moci lehnout a zkusit, jestli opravdu jako tam bude dobře. Už jste si tam vylezla? No, neležela jsem tam, ale minimálně hodinu jsem tam seděla, musela jsem přes víkend vytápět ty kamna, aby to vysychalo tak opatrně. Ta pec byla taková vlažná, sedělo se tam úžasně a to ležení bude ještě lepší. Dano, těmi spárami ta kamna nádherně prokoukla. Už je to skoro tak, jak by to mělo být. Ještě to zbývá olíčit, dosadit ty schody a už to bude dokonalý. Těmi kamny jste vlastně uzavřela takovou první etapu té veliké rekonstrukce. Co vás čeká v nejbližší budoucnosti? Musí se osadit kuchyňská linka, musí se dodláždit, musí se položit podlahy a začít už si pak hrát s interiérem. Jak to bude tady v šenku vypadat? V šenku bude prkená modřínová podlaha, bude tady stát zrestaurovaný klavír, bude tady výčep původní a bude tady stará školní škamna. Je možné, že si tady v této místnosti někdy po letech znovu zahrají ochotníci? Já doufám, že se nám to podaří zrealizovat. To si v žádném případě nemůžeme nechat ujít a já pevně věřím, že se tady do hostince u Fialu ještě někdy vrátíme. Mezitím, co budete paní Daně držet palce, aby se jí rekonstrukce povedla, můžete přemýšlet nad správnou odpovědí na soutěžní otázku. Ptáme se vás, jak se jmenovali majitelé hostince u Fialů, kteří zanechali uvnitř stavení otisky svých dlaní. Za A. Antonín a Marie, anebo za B. František a Alžběta. Vaše odpovědi očekáváme na našich známých adresách. 2 vylosované šťastlivce odměníme. Užitečné informace nejen k tomuto dílu najdete na webové stránce České televize. A přesně za týden ve stejném čase jsme tady s chalupami zase. Vesnice dál poklidně přijímá, opilný lámy zvládnou nám. Všechno tu mám, jiné klíma, do města spát.